Takže zdravím liďka, jsem tady Míša a dneska to nejsem společně s Pájou, dneska jsem sám, bohužel sám, ale zahrajem si, já nevím, tak práva, teďka jsem trošku teďka to hraju jako poprvé skoro. Já jsem to viděl normálně, protože já jsem dlouho nehrál, ale mám tam blbý prej na tím starým, už mám mají toho, nebo, ale tady tam fakt mám málo. A než se to načte, Pája, jestli se na to bude dívat, nebo dívá se na to, tak pozdravuju ho. A pak někdy spáru video, dejte like, asi 1000 jen zatím, tak 100, nebo 200, 1000 lajků a uvidíte Páju. A i na to druhý videjko dejte 100 lajků a tady musíte dát 1000, jo? A nebo 200, no, je mi to jedno, dejte nějaký like na to, aby jsme Páju tady viděli pak. Takže další video bude s Pájou. Takže se jdu na to vrhnout. Než se to načte, tak možná uděláme, já nevím, ale chtěl bych pro vás udělat nějaký dobrý merch. Víte? Takže, tak pojď. Já vůbec ani skoro nevím, jak se to hraje, takže nevím, co dělat. A brácha mi trošku, no hrál jsem to trošku, no ale jen trošku, ale taky kolo jsem nehrál, protože jsem teďka zemřel. No. Uvidíte bráchu, ne jako na kameře, že ho vidíte, my se někdy asi odhalíme, nevím, ale odhalíme se. Chtěla říct, že brácha asi spí, protože já nevím. A teďka jdeme, vezmeme si tohle, ne, toto ne, vezmeme si tohle a jdeme hrát. Takže je to a jdeme. Takže ne. Zapri. Kam nezemře. Ne. Ta je aspoň dobrá. Roza, nebo jak se jmenuje. Růza, nebo Rouza, nebo jak, já nevím. A tady toto je Colt. No, protože to zatudí. Teďka budu chodit prý do dní a ten kámo si s tím bude, když zemře, tak s tím si já pohraju. Tak se jdeme hrát. Takže teď a hrajeme, utíkáme. Proč já neutíkám, proč já? Dělej. No, já jsem ho zabil, ale tam ta dívka, nebo kdo to byl, jsem ji nezabil. Ale jsme 3 a 4. Plus 4 jsme dostali pohárku. A další díl budou tady aspoň 26. A pak někdy 100. Mám jen tady, tam tým mám. Tento s tím starým. A pak mám tento,
Takže tento, to nemám. Tento. A úplně nemám, ale našel jsem si jako nový tady tyto. No, tak ty jsou fakt dobrý. Ale legendy žádný nemám. Mám tam samý neumím to moc, nevím, jak se tomu říká. Epek nebo jak. Epiky mám samý. Ale legendy nemám. Jako ne tady. Takže jdeme hrát. Tak. Jdeme. Jedem, poučíme tady. No. Tak hrajem. Jo. No tak. Asi to na chvíli ukončíme, nevím. Nevím, co říkat, na to bude říkat brácha. Protože já sám natáčím sám a Pája si taky natáčí. Pája ještě nenatáčel. Tak chci vědět, jak co na to řekne. No, ale lidi to asi nedozvíme se zatím, když dáme video a řekneme Pájovi, nebo já můžu, Pája to natočí, jestli to je třeba dobrý nebo nenatočí, ale to je jenom, no normálně pak se uvidíme, no uvidíme to ne právě, ale uvidíme se jako ty hře, jakože budeme hrát. Víte? Tak. Hlavně teďka neumřít. Ne, počkej. Jako... Dělaj na to něco dělá. Mám teďka jsem... Víte? Ale nic mi není dobrý. Víte, na co si moc se s tím ty pohádky. Víte, co chci? Já chci tady bůla. Nechci. Chci tady dynamika. Takže tohle. No chci normálně všechny. Pochudle. Tady toto. No, máma první. Nevím proč. Ráda se máma, když na záchodě. Ale to má nemusím říkat. Takže jdeme na to. Stav je nejlepší. Mami. A já říkám, toto nikdy není. Toto je, nevím čo, ale nikdo není na záchodě. To jsem si dělala srandu, ale... Tak to já fakt nevím, jestli dostanu toho, ale to bude asi za dlouho. Můžu natočit, jak ho budu mít blízko a že teďka fakt máme dostat. Jo, teďka dostaneme, že je ten čas to dostat, že pak natočím to, pak se to natočí, ale to bude někdy za dlouho. Do toho kostela.
Tak to dneska můžeme ukončit, dneska jsme prohráli. Plus 4, to je dobrý, no dobrý. A dneska to můžeme asi ukončit, lidi. Takže ukazte, máme to, nemáme. Takže čaute.